Dámy a pánové, dobrý den, zdravím všechny fanoušky FK Pardubice. Náš projekt Fotbalové pondělí je zpátky. Já samozřejmě vím, že není první den nového týdne, ale vzhledem k okolnostem okolo soustředění ve Španělsku jsme dnešní natáčení trošku odložili, ale to neznamená, že jsem se na něj netěšil, protože mým hostem je Kamil Kozák, dlouholetý trenér našich ženských týmů, prošel několika mládežnickými kategoriemi, aktuálně trénuje ženské Ačko, se kterým se minulý rok vrátil do nejvyšší soutěže. Kamile, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, Radku. Prosím tě, já jsem, když jsem se připravoval na dnešní pořad, tak jsem zabrousil na stránky DFO Pardubice, což je předchozí ženský tým, který fungoval. Je to historie. Je to klub, který fungoval předtím, než se spojili oba kluby a teď vystupujete pod hlavičkou FK Pardubice. No a tam jsem na profilu Kamil Kozák našel přezdívka Ozák. To ještě existuje, jo? Ten profil. Opravdu ten web ještě existuje? Tak prosím tě. Ono samozřejmě tvoje příjmení k tomu jako předurčuje, k téhle přezdívce, ale jak vznikla a znáš jejího autora? Autora už neznám, ale určitě to byl někdo ze školy, protože učím v Ohrazenici, že jo, ve škole, ve sportovce, takže to v té době, kdy Comeback byl nejpopulárnější tady seriál, tak to vzniklo a mě to asi vůbec nevadí. Nebudeme chodit dlouho okolo horké kaše, jdeme na ženský fotbal. Kdo je Kateřina Vitová? Káťa Vitová je jeden z největších talentů tady ženský kopaný. Je z Budějovic, ale dlouho hraje už za Slávy a nám se povedlo, nebo doufám, že se povede, během dneška by se měli doladit poslední detaily, jí přivést na jaro jako posilu do našeho ženského A týmu. Jaké má fotbalové parametry? Ty jsi mluvil o tom, že je jeden z největších talentů českého fotbalu. Jaké má parametry, které tebe jako trenéra třeba na první pohled nejvíc zaujmou? Je to velice technická hráčka se skvělou levou nohou a s dobrým zakončením. Je to reprezentantka do 19 let a my doufáme, že nám přispěje nějakými góly k záchraně. Jaký bude mít tréninkový režim? Bude trénovat se Sláví nebo s vámi, nebo jak to bude? Tak půl na půl. Určitě Slávě jí chce mít dál pod dozorem, takže bude část týdne trávit se Sláví v týmu Ačka normálně u Karla Pitáka a část bude trénovat s námi. A chystáte i nějaké případné další posílení našeho týmu? Už ne. Máme už ještě se vrátili vlastně dvě holky. Ajka Matějková byla se studijně jako v Portugalsku půl roku, dlouholetá naše hráčka a Terka Vodvárková po nějaký pauze začala taky hrát zase zpátky. Obě dvě taky bývalý mládežnický reprezentantky, takže si myslím, že kádr máme uzavřen a teďka se chystáme na jaro. Kdo zná ligu žen, tak ví, že naše holky a s nimi samozřejmě i ty jste na poslední pozici v lize. Jak moc tě vyděsil ten podzim, během kterého jsme nedokázali získat ani bod? Ani bych asi neřekl, že nás nějako vyděsil. Spíš jsme jako smutní z toho, že jsme nezískali ani bod, protože určitě jsme už na podzim měli na to získat 4, 5, 6 bodů třeba, ale bohužel s chodou různých okolností se to nepovedlo a ty zápasy, kde jsme měli bodovat, tak jsme nebodovali, tudíž jdeme do jara jako s velkým handicapem, ale věříme, že se s tím ještě něco dá dělat. Já jsem se díval taky na tabulku, máte nulu na kontě, ale Baník před váma má tuším 4 nebo 5 bodů, není to úplně neřešitelný, tak co s tím? My máme šanci v tom, že ta ženská liga vlastně po dohrání základní části se ještě rozdělí na horní a spodní polovinu, takže tam je pak ta nadstavba, boj o udržení. Tudíž nás čekají ještě 3 zápasy s Brnem i s Ostravou, což jsou vlastně 2 takový naši největší konkurenti v boji o pád do druhé ligy a 2x bychom měli hrát doma s Ostravou, 2x s Brnem a 1 u nich venku. To znamená, že ta matematika je jako jasná. Ty musíš být ale teďka hodně nabuzený, protože vy jste minulý víkend vyhráli, je to příprava, jasně, že to je příprava, ale vyhráli jste v Líšni 8-0. Koukal jsem, že Pavlína Hrobská letní posila se tam střelecky několikrát prosadila. Tak. Jo. Slibuje to třeba pro to jaro, kdy, hele, vy jste dali v Líšni 8 gólů a za celý podzim v lize 5, tak to tě musí nakopnout trošku směrem do optimismu. Tak my určitě jako doufáme, že tenhle ten výsledek nám jako pomůže, protože co se týče i herně třeba, tak ani ty zápasy v té lize na podzim nebyly špatný. Třeba poslední ligový kolo s Libercem, který bojuje o ligu mistrů třeba, jsme hráli poločas 0-0, měli jsme šance, neproměnili jsme, pak přišla červená karta a prohráli jsme jako 2-0, ale vyrovnaný zápas bych řekl. Tudíž my potřebujeme akorát přetavit to,
tu herní stránku ještě do dávání těch gólů. A samozřejmě ten rozdíl je obrovský. My, když jsme před rokem vyhráli tu druhou ligu, tak jsme zase měli nejlepší útok, měli jsme spoustu jako gólů, co dávali holky. A teďka najednou, jak je to rychlejší, všechno v té první lize je to těžší, ty obránkyně jsou rychlejší, tvrdší hodně, tak není tam takový prostor samozřejmě si tu šanci připravit ještě o kousíček líp. Je tam ten dotek jeden navíc a pak už to nevíde. Takže samozřejmě doufáme, že teďka nám pomůže to vítězství v té Líšni, aby holky měly větší sebevědomí, protože to není o tom, že my bychom tady měli špatný fotbalistky. Vůbec ne. My máme všechny ty holky kvalitní a určitě mají na to hrát ligu, ale u ženských je hrozný problém to sebevědomí a to nám prostě chybělo a my doufáme, že na jaře ho budeme mít víc a že nám to pomůže k lepším výsledkům. Já se tě chci zeptat na ty, a budeme se bavit o českým ženským fotbalu, ty hodně jako rozevřené nůžky. Vy jste v první lize, jasně, jste poslední, jste v první lize a v druhé lize hraje Líšeň, která je po podzimu třetí a vy tu Líšeň vlastně by vás nemělo dělit úplně tolik a vy ji porazíte 8-0. Proč jsou v tom ženském fotbalu ty nůžky takhle rozevřené? Já bych asi tenhle výsledek úplně takhle těch 8-0 jako nezdůrazňoval. Já ti chtěl udělat radost, ten výsledek je úžasný, do přípravy na psychiku a tak. Jasně, to je super, ale oni ty holky z Líšně potom v té poslední části jako dost odešly. Jo, ten zápas byl na to, aby to bylo třeba 4-1. Ale určitě ne, aby to bylo 8-0, nebo my jsme ještě mohli dát dál, ale to bylo potom, že vlastně ty holky, jak se jim tam nasypalo pár těch gólů, tak my jsme něco podobného jako zažili týden předtím, kdy jsme prohráli zase jako Fedenu 7-1, kdy v 8. minutě jsme prohrávali 4-0. Takže to byl úplně katastrofální začátek. To bylo s juniorkou Slávy, která má top kvalitu. To je absolutně prostě špička, to je v podstatě jsou všechny holky z reprezentace. Slávia a Sparta si stahují ty hráčky z celé republiky už v dorosteneckém i v žákovském věku. Můžeme se bavit o tom, jestli to je dobře nebo ne, ale to je zase na jinou diskuzi asi. Já úplně toho přívržencem nejsem, ale tam slávistická juniorka si myslím, že letošní sezónu vyhraje titul a bude mít z 20 utkání 60 bodů. A myslím si, že by mohli hrát úplně v pohodě čtvrtý místo třeba v lize žen. Takže, ale nemělo to takhle dopadnout, rozhodně ne, a tam byl špatný přístup těch našich holek na začátku, tam jsme si řekli, že Slávie to měla jako generálku už na mistrák, my máme první mistrák za měsíc, takže jsme byli v jiné fázi přípravy, ale každopádně to bylo špatný. Takže jsem rád, že teďka v té Líšni to bylo obráceně a doufám jenom, že na to budeme navazovat dál. Kamila, já v příští otázce zamířím trošku na tebe. Jak často se ti lidi ptají, proč jsi upsal ženskému fotbalu? Protože není to úplně tradiční. Ani ne tolik. Já si myslím, že už i jako ve škole, co jsme v Ohrazenici, takže už prostě mě mají všichni spojenýho s tím ženským fotbalem. Já si myslím, že takovou 16. sezonu začínám tady u holek a prošel jsem si to vlastně úplně od píky. Začínal jsem v mladších žákyních, pak starší žákyně, juniorky, šéf, trenér mládeže. Pak, když holky spadly do druhé ligy, trenér odešel, tak jsme to nějak vzali s kolegou a řekli jsme, že zkusíme zase jako nakopnout. Ta minulá sezona si myslím, že se vydařila jako nadmíru. To jsme ani nečekali, že bychom prostě vyhráli tu ligu o 6 bodů jako před Hradcem a před Spartou, protože rozhodně favoriti jsme nebyli. A teďka jsme zkusili tu první ligu, věděli jsme, že to bude těžký, že jsme samozřejmě jako outsider zase hnedka na sestup, ale chceme se ještě porvat o to a určitě neházíme flintu do žita. Ta trenérská práce musí být ohromně těžká. Já se přiznám, že jsem nečekal, že až tolik let si u ženských týmů. A ty si tady před malou chvíli mluvil, že u holek je to hodně o psychice. Ale, asi tak 90%. No a u žen je to hodně jako i veškerá činnost, hodně víc o emocí než u chlapů. My to máme trošku víc na salámu. Jak tobě se daří krotit právě tady ty emocionální věci, ty věci té psychiky? Protože ty si to sám říkal, to má podle mě ještě větší význam než v mužském fotbalu. Chlapi to hodí za hlavu, ale holky to jako víc prožívají, což je mnohokrát samozřejmě do plusu, ale ty jako trenér s tím musíš pracovat. Jak se ti to daří krotit? Tak snažíme se, no. Jako nejsem na to sám, samozřejmě je nás tam víc a už za tu dobu, co s těma holkama děláme, tak víme trošku, co a jak kdo potřebuje. Jsou tam hráčky, který potřebují seřvat,
ale jsou tam hráčky, na který když houkneš a seřveš je, tak se ti rozbrečejí a odejdou ze hřiště. Takže člověk, je to hrozně těžký, jako u těch holek je to opravdu těžký. Myslím si, že všichni trenéři ženských kolektivních sportů nebo jakýchkoliv sportů, že by mi asi dali jako za pravdu a moc se to jako nedá srovnávat s těma klukama. Jo, že tam, jak říkáš, ty kluci jedou na výkon, prostě na výsledek, když se něco nepovede, hodí to za hlavu, ty holky to rozebírají ještě měsíc potom, ale co se týče nasazení a nějakého toho, co tomu dávají tomu fotbalu, tak to se nemůže nějak rozlišit. Jo. To právě proto mě jako dost často mrzí, i když teďka musím říct, že se to hodně zlepšilo, jak některý lidi koukají na ten ženský fotbal a srovnávají, ježíš, tak to je hrozný, oni do toho neumějí kopnout a tak dále. A byly případy, že jo, kdy posílali ty holky k plotně a tak dál. Což mi přijde jako hrozně nespravedlivý, protože nikdo nesrovnává ženský basketbal třeba nebo volejbal. Každý ví, že když by hráli ženská reprezentace jako dospělejch a také porazí 15-letý kluci. Že? A to stejný je i u těch ženských. Jo, když nastoupí reprezentace Ačko ženských a bude hrát s dorostem, tak ty kluci je prostě rozstřílejí, protože to se nedá vůbec srovnávat, síla, rychlost a další věci. Takže to mě trošku jako mrzí, protože ty holky tomu dávají všechno. Jsou to aspoň u nás čistý amatérky, chodí do školy, na vysoké školy, řada z nich maturuje, některý chodí do práce a musí se prostě urovat ještě a dát si tam ten svůj prostor a jít na ten trénink. Trénujeme od 6 do půl 8, což je taky dost jako těžký, je to dlouho, už jsou unavený, takže za mě jako všechna čest a klobouk dolů před těma holkama, který to dokážou jako vydržet a dávají tomu pořád všechno. Ty jsi v části své odpovědi zmínil, že vnímání ženského fotbalu nějakým způsobem na to různě lidi nahlížejí. Já myslím, že se to v poslední době docela dost posouvá. Když se baví s holkama v kabině, řeknou ti holky, že mají jako vzor Ronalda Messiho, nebo vytáhnou Putejas nebo Smith, myslím tím, že holky z ženského fotbalu. Jak to mají? Jak kdo? Jo, někdo, samozřejmě většina holek sleduje ten mužský fotbal, ale sledují i ten to ženský. Jasný. Takže řekl bych tak půl na půl třeba, že to je. Já tady mám připravenou otázku, která se přímo nabízí a určitě by ji položila většina z našich fanoušků. Co by pomohlo pardubickému ženskému fotbalu, aby se posunul ještě víc dopředu? Jasně, jsme v první lize, ale logicky, každý chce víš a víš. A my bychom chtěli začít stíhat, když ne Spartu a Slávy, tak aspoň třeba to Slovácko, Liberec. No, to je jako dost těžká otázka. Já nedávám lehký otázky. Jo, děkuju. To se žádnej. Myslím si, že tam by to byl soubor jako x věcí. X věcí od zázemí, jo, řeknu přes nějakou profesionalizaci, protože stejně k tomu ten ženský fotbal směřuje. A myslím si, že i celkově jako Česká republika, přestože se o tom bavíme, že se to někam posouvá, tak to zahraničí se posouvá ještě rychleji. Takže pořád nám něco chybí a já dlouhou dobu, když už jsem zmínil, že jsem začal u mladších žákyň, tak vlastně já, když jsem začal před těmi 16 lety u mladších žákyň a hráli jsme s Viktorkou Plzeň, tak Viktorku Plzeň trénoval Karel Rada, mladší žákyně. Mm-hmm. Takže jsme třeba trénovali proti sobě, známe se taky dlouhou dobu, že on je teďka u Ačka, všechna čest, Karlovi dělá skvělou práci, tímhle ho zdravím samozřejmě, kdyby to náhodou viděl. A myslím si, že ta profesionalizace tý ženský kopaný je potřeba prostě v celé republice. Že to nemůže být jenom o tom, že jsou profesionálky ve Spartě a ve Slávii, pak nějaká část holek třeba ve Slovácku a snaží se Liberec a tak, ale i ty další týmy by potřebovaly, aby ty holky mohly se tomu věnovat víc. Protože samozřejmě chápeš, že když je někdo na vysoké škole a má učení od 8 do 4 a pak se musí ještě učit, dělat nějaký seminárky a má jít do toho na trénink a další, takže to není asi to, co by mohlo tu hráčku potom posouvat dál. Jo, co se týče zázemí nějakého, tak my jsme na dolíčku dlouhou dobu, moc se tam toho taky neděje, jako bylo by potřeba, aby tam bylo lepší zázemí, kabiny, o rehabilitaci nebo o regeneraci se asi nemusíme vůbec bavit. Jo. Takže je toho jako mraky, co by se bylo potřeba udělat. Samozřejmě pomáhá nám klub, pomáhá nám jako chlapi s ženskýma. Eva Šmeralová hodně vlastně kooperují s Vítou Zavřelem, s panem Peterem. Město si myslím, že nám taky pomáhá, ale je potřeba asi
aby stát pomáhal. Jo, za mě, já si myslím, že prostě tady se dává hrozně málo peněz jako do sportu. A na podporu sportování mládeže obecně. Jo, a teď vůbec nemyslím jako ženský fotbal, ten se dostal do nějaký tý podpory od NSAčka jako na tu olympiádu do Los Angeles, takže z toho něco je, ale celkově obecně prostě na ten sport dětí, já to vidím i jako z druhé pozice jako učitele tělesné výchovy na té základce. Mám výhodu v tom, že máme ty sportovní třídy, jsou tam ty fotbalisti a fotbalistky, holky, nebo i jiní sportovci a sportovkyně, ale pak ty děti, co třeba jako nedělají nic, tak to je jako katastrofa, jde to opravdu od 10 k 5 a myslím si, že peníze jdou jako z toho státu do spoustu jiných věcí, ale na ten sport nejde skoro nic a jsme jako hodně podfinancovaní. Přátelé ze státních institucí, to nebyl úplně rozhovor, to byl vzkaz. Určitě sport si zaslouží, a zejména ten mládežnický, větší podporu. Pardubický ženský fotbal startuje jarní část ligové sezóny téměř přesně za měsíc. Jedete na Spartu, tam to asi nebude úplně o bodech, ale já se nechci ptát na to, jak bude vypadat jaro. Ty jsi nám nastínil, že po základní části vás čekají, čeká soutěž rozdělení skupiny na dvě části, čekají vás měřitelné soupeřky, takže tam se o body určitě porveme a pokud budete mít čas, přijďte se na naše ženy podívat. Ale chtěl jsem se zeptat, na co se v těch příštích týdnech na závěr přípravy zaměříte nejvíc. My určitě teďka budeme pilovat nový systém, na který jsme přešli herní, a holky si ještě na to úplně nezvykly, i když teďka podle toho výsledku v té líšni to tak nevypadá, takže budeme dodělávat nějaké takové věci k tomu systému, hodně se zaměříme na standardní situace, protože v ženském fotbale ty standardky hrajou dost důležitou roli a tam nám to moc nešlo, to dohrávání a přepínání těch jak obraných, tak těch útočných standardek, takže to jsou asi takové nejdůležitější věci a čekají nás ještě nějaké přípravné zápasy, takže ještě pořád hledáme tu optimální sestavu. A doufám, že to naladíme. Samozřejmě, jak jsi říkal přesně ty, tak ta Sparta to pro nás není zápas, na který to směřujeme, ale hned po té Spartě přijde ten dvojzápas doma s Baníkem, nebo s Brnem a s Baníkem, takže na to se zaměříme a to jsou pro nás taky jako klíčový zápasy na začátku toho jara. A my se určitě v našich pozvánkách na zápasy našich týmů zaměříme na ty zmiňované utkání také, protože naše ženy budou potřebovat podporu. Hostem dnešního fotbalového pondělí byl trenér ženského A týmu Kamil Kozák. Kamile, děkuju, že jsi mezi nás přišel. Díky. Díky a sledujte veškerý náš obsah na sociálních sítích a klubovém webu.